Zdravím, Flow jméno mé, jsem se skoro smířil s tím, že mám píky 2 lidi na streamu. Nestreamu tak často z důvodu toho, že mý kamarádi, se kterýma hraju, mi dropou N-bomby na Twitchi a kvůli tomu mám 2týdenní bany permanentně. Tím pádem streamu dejme tomu jednou za 3 měsíce a jsem ještě šťastný, že jsem nedostal permaban. Můj idol je Pavel Herdemikeš z důvodu toho, že je stejně silný jako já, nebo se schopný dostat z diamantu stejně jako já ze silveru. Jediný problém, který je rozdíl mezi mnou a Herdinem, je, že nehraju RPčko během hraní League of Legends turnamentu a nehraju si napsat na posteli s nějakou virtuální ženou. Neber to jako hej, Pavel Herdemikeši, párkrát jsem se na tebou udělal a musím říct, že jsi fakt sexy děda. Rád bych v tom pokračoval, ale něco mi říká, že mé koule, jelikož jsou totálně prázdné, z tebe už to nevydrží a jsou na tom stejně jako houpa po domytí nádobí, plně vyždímaná do sraček. Rád bych díky tomu stream rozkleši získal pár diváků na svůj stream, abych nemusel hrát s těma opicema, co mi dropou N-bomby na streamu a neměl každý týden 14 dní ban a pak se na to vysel na 3 měsíce, zase na to nemám náladu díky tomu. Tímto zdravím všechny do Streamers Claše a všechny lidi, co tohle to uvidí. A hlavně tebe, Pavle Herdemikeši, protože mi sebe furt stojí pták, ty seš ale dareba. Teď se můžete dokoukat na zbytek tady tohle videa, protože nevím, co se mám víc dodat, ale vlastně se to stejně užijete, jako já masturbaci nad Herdinem. Přeji vám krásný den a zbytek života a ahoj.